cestující, osobní vlak číslo 9010, společnosti České dráhy, linky S8, ze směru Čerčany, přijede k nástupišti číslo 3, kolej 5. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd, 14 hodin 1 minuta. Stanice Praha-Vršovice. Osobní vlak číslo 2013 společnosti České dráhy ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 2, kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Dobříš, pravidelný odjezd, 14 hodin 0 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha-Vršovice. Osobní vlak číslo 9010. Společnosti České dráhy, linky S8, ze směru Čerčany, přijel k nástupišti číslo 3, kolej 5. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd, 14 hodin 1 minuta. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2545, společnosti České dráhy, linky S9, ze směru Praha, hlavní nádraží, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Strančice a Benešov u Prahy, pravidelný odjezd, 14 hodin 10 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2545, společnosti České dráhy, linky S9, ze směru Praha, hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Benešov u Prahy, přijíždí k nástupišti číslo 2, kolej 1. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Praha-Vršovice. Osobní vlak číslo 2545. Společnosti České dráhy, linky S9, ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 2, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Benešov u Prahy, pravidelný odjezd, 14 hodin 10 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Cestující, osobní vlak číslo 2540, společnosti České dráhy, linky S9, ze směru Benešov u Prahy, přijede k nástupišti číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd, 14 hodin 18 minut. Stanice Praha-Vršovice. Osobní vlak číslo 2540. Společnosti České dráhy, linky S9, ze směru Benešov do Prahy, přijel k nástupišti číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd, 14 hodin 18 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 716 Lužnice, společnosti České dráhy, linky R17, ze směru České Budějovice, přijede k nástupišti číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Holešovice, pravidelný odjezd, 14 hodin 23 minuty. Osobní vlak číslo 9127, společnosti České dráhy.
dráhy linky S9 ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Strančice, pravidelný odjezd 14 hodin 22 minuty.